Tak Jiří, za první tři zápasy pouze 4 body. Teď hrajete na domácím ledě znovu. Poslední ty dvě prohry byly spíše nešťastné. Je to pro vás o to větší motivace si ty body vzít proti Havířovu zpátky? Určitě, to je motivace velká a budeme chtít vyhrát před našimi fanouškama. Kde by si hledal z těch předchozích dvou proher ty nedostatky a jak jste na jejich odstranění pracovali na tréninku? Tak pustili jsme si video, co jsme tam udělali špatně, a myslím si, že to bylo hlavně v detailech, hodně v malých detailech, které když vyladíme, tak si myslím, že bychom to utkání měli zvládnout. Cítíte na začátku sezóny, že vás nějak poznamenala ta trochu netradiční letní příprava, kdy jste kvůli koronaviru odehráli daleko menší počet přípravných zápasů, než jste původně předpokládali? To si myslím, že ne. My jsme měli přípravu s velmi dobrýma týmama, který nás, myslím, že dobře připravili na tuhle soutěž. A prostě teď se nám akorát nedařilo a myslím si, že už to bude dobrý od toho Havířova. Havířov přes léto celkem hodně posiloval. Co od jeho výkonu na vašem ledě čekat? Určitě budou hrát aktivně, to se budeme snažit hrát i my. Ale já myslím, že to je v našich silách a od toho tu tady jsme, aby jsme vyhrávali a postoupili a myslím, že to zvládneme. Pro tebe osobně je to hodně povedený úvod sezóny, protože ty si nastupoval během přípravy, tam si přesvědčil trenéry a na začátku sezóny si v těch třech zápasech dostal poměrně hodně hracího času, zasahuješ i do přesilovek. Jaký je to pro tebe úvod sezóny? Já si to maximálně užívám, nesnažím se být spokojený, musím furt dál trénovat a všechno, musím dokazovat, že ten čas si zasloužím a jsem hrozně rád, že to dostávám. V 17 letech je pro tebe ten přechod mezi juniorským a dospělým hokejem opticky celkem jednoduchý. Jak to prožíváš ty? Je mezi těmito dvěmi styly hokeje nějaký velký rozdíl? Určitě. Je to velký rozdíl hlavně ve vyspělosti těch hráčů, že jsou daleko víc silnější, chytřejší. V juniorce to je takový více ulítaný, hraje se téměř bez systému, tady už se musí hrát s tím systémem, což je potřeba. A myslím si, že musím ještě hodně pracovat, abych se na to úplně zvyknul, ještě to není úplně optimální.